U mikrofonu mám Radka Kolaříka. Ten by se dal tak nějak shrnout pod dvě skupiny. Za prvé je to motorkář a za druhé je to tatér. K obojímu se dostaneme, ale začneme těma motorkama. Nebo možná začneme úplně nejdřív tím, že Radka pozdravím. Ahoj Radku. Čau, čau Marceli. Prosím tě, říkal jsem, že jsi motorkář, tak nám pověz, jak jsi se vlastně k motorkám vůbec dostal? No, ono to vlastně má počátek právě v tom tatérství. Jako už před 25 lety jsem se vlastně stal tatérem a to mě dalo možnost si koupit pořádnou motorku. Takže takhle jsem se nějak dostal k motorkaření. Ty jsi předtím nejezdil vůbec? Jezdil jsem pionýry takové, ale to prostě jsem z chudší rodiny, tak na to nebylo. Tak já myslím, že to není žádná ostuda, protože na mého mládí taky všichni začínali na Pinsku a ten, kdo měl doma panelku, tak byl za hvězdu. Jo, no ono to vlastně, měl jsem pionýra toho, Araba, jedno sedadlový s nosičem a to jsem si musel ještě od babky po dědkovi z dědictví koupit. Dobře, pojďme tedy k tomu, když jsi skoupil ten velký motocykl. To byl co za typ? No, to byl největší průser mého života. To jsem si právě koupil rovnou devítku Ninja z 99. roku a to mě tam byla osudným. No a to se dostáváme k tomu, k čemu jsem se chtěl dostat. Na tobě se ta motorka poměrně hodně podepsala fyzicky. Říká se, že motorkáři se dělí na dvě skupiny. Ty, který spadli a ty, který to čeká. Ty jsi spadnul, no a teď nám to pověz, co vlastně se stalo. No, to bylo zajímavé. Mladická nerozvážnost, hloupost, prostě blbost. Byla kolona aut, já jsem ji začal předjíždět, no a ta kolona tam byla právě proto, že tam odbočoval autobus. No a ten se mě postavil do cesty. Takže jsem šel po brzdách, položil to a vlastně narval jsem to přímo pod něho. Následky v tvém případě byly fatální, tak nám pověz, co bylo následkem téhleté havárie. No nebylo to tak hrozné. Je fakt, že jsem byl celou dobu při vědomí, jo, takže vlastně jsem měl frakturu femuru, stehenní kosti, tu jsem měl za krkem a pak vlastně v nemocnici se zjistilo, že mám vlastně frakturu obou stydkých kostí a křížové kosti, což znamená jako pánev úplně na půl. Takže tak, no. Ale stalo se to v Hodoníně přímo před nemocnicou. Když už bourat, tak je dobré si umět vybrat. Tak, přesně. Nicméně u tebe to zanechalo trvalých následků. No, tak jako trvalých následků moc ne, jenom o 2 cm kratší nohu, nic víc v podstatě. Žádné vnitřní zranění, jo, jenom krvácení v té stehenní kosti, ale to mě dali ve konzervy krve a bylo všecko v cajku. Nejhorší bylo to doléčení, no, že jsem byl vlastně 2,5 měsíců v nemocnici, z toho jsem musel 7 týdnů spat jenom na zádech, aby ta pánev srostla sama. Bylo to pro tebe takové to, ten zvednutý prst, jezdíš od té doby pomalejš? Ne. Právě od té doby jsem začal jezdit ještě hůř. No, to není moc teda na pochvalu, to nebudu říkat. Každopádně u tebe to taky, ta havárie, nebo spíš, jak jsi sám naznačil, to, že jsi mohl koupit pořádnou motorku, tak to vycházelo z toho, že jsi se stal tatérem. To byla volba ovlivněná tím tvým raným motorkářstvím, anebo tě to uchvátilo na základě nějakých uměleckých ambicí? No já jsem si už od dětství kreslil, na učňáku jsem si přivydělával kreslením portrétů a to se dozvěděl jeden majitel salonu a nabídl mě, jestli bych nechtěl zkusit tetovat. No a tak to všechno začalo. Chceš říct, že jsi začínal takovýma těma jehličkama jako ve správném kriminálu, nebo? Ne, já jsem začínal rovnou v salonu.